číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, geometrie, strana 5, cvičení 2C. Přečteme si zadání úlohy C. Narýsujte úsečku XY a vyznačte bod O a bod P, které na úsečce XY leží. Dále vyznačte bod M a bod N, které na úsečce XY neleží. Tak, pravítko, opět ho mám nějaké dlouhé zkrátit. Tak a narýsujte úsečku XY. Ořezaná tuška, přímá čára, krajní bod X, krajní bod Y, Úsečka xy. Od, od bodu x k bodu y. Tak, pravítko dám trošku stranou a jedu dál. A vyznačte bod O a bod P, které na úsečce, na úsečce xy leží. Čili bod O, kde bude ležet? Musí ležet mezi body xy. Jinak by neležel na úsečce. X, Y, čili může ležet třeba zde. A bod P, který také leží na úsečce, no tak ten může ležet zde. Dále vyznačte bod M a bod N, které na úsečce XY Y neleží. Čili určitě ten bod může ležet úplně tady mimo bod M. A co myslíte? Mohl by ležet bod N zde? nebo zde? A může, samozřejmě. Protože když si obtáhnu úsečku x, y, čili od x do y, tak musí na té červené čáře ležet. A to teda neleží. Leží mimo. Leží na přímé čáře, na které je úsečka XY, ale neleží na úsečce XY. Čili, aby to tam neleželo, může být tady, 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 prostě mimo úsečku XY. Rozumíte? Tak se do toho dejte.